Dobrý den, já jsem Šadran a vítejte u čtvrté série ze série Pixelmon GT. V poslední epizodě jsem tady lehce si zašel event a taky jsme tady chytali pár Pokémonů. A já jsem offscreen ještě tady chodil okolo a hledal jsem nějaký pěkný Pokémony, který bych si mohl chytit. A našel jsem jich docela pár. A nachytal jsem si asi tak 4, 5, 8 Pokémonů, dejme tomu. A nakonec jsem skončil docela s pěknými Pokémonama, toho Miltonga si vůbec nevšimněte. Chytil jsem si teda Magikarpa, který vypadá trochu skleclý chudák, který ho vysvětlím hned, proč jsem si ho chytal, protože to není jen tak. A potom jsem si chtěl Charmandra a kam jdeš Charmandre? Squirtla, uji. Takže mám teď všechny ze začáteční trojky, což je úplně super a parádní a rozhodně bych si je teď chtěl nějak polevlovat a pocvičit a vyvinout, abych z nich měl pořádný borce. A tím bych taky chtěl začít, když už jsem tady zrovna, tak bych chtěl vyvinout Ivysaura. A chtěl bych se taky podívat na to v podstatě, co můžete, kromě toho, že tady chytáte Pokémony a battlujete s nima a potkáváte v přírodě normální Pokémony, tak co s nima všechno můžete udělat. Takže já když si tady teda podám Davise a snad to mě jde na level, tak dáme mu double edge, to by snad neměl být problém. Ještě jeden double edge. Ještě pořád mi zbývá docela dost level. OK, tak jo. Já mu tady vydouble edge celý tým. Pak mu tady razor leafnu parase s... na dvě rány, samozřejmě. Tak. A to by mělo stačit. Jo, to skoro vyšlo. Absolutní milimetry k dalšímu levelu. No, já to možná udělám zase tím způsobem, že si vezmu Rare Candy a vyvinu ho pomocí jeho. No dobrá, jeden Rare Candy, dáš si ho, dáš si ho. No jo, paráda, OK. Tak, a to by mě měl hodit na 32. level. A... Co to? Cože? Ivysaur se vyvíjí? To nikdo nečekal. Tak jo, hurá do toho. Ať jsem ty třpětky, dobře se natahuje. A Ivysaur se přišel kouknout na to, jak se Ivysaur vyvíjí. Dobře on. A máme Venusaura, paráda. A dostávám Petlec, to je docela dobrý útok. To bych si mohl vzít třeba místo Razor Leafu. Úplně luxusně. Tak, a teď, když ho už mám vyvinutý v poslední fázi, já si ho ještě možná rychle skočím tady vyhýlovat na spawn. Jestli pak tu máme volný healer, jo, super. A jak vidíte, tak já jsem hodně chytal pomocí level ballu, protože ty jsou pro mě docela dobrý, protože v okamžiku, kdy vy máte vyšší level Pokémona, než máte level, který chytáte, tak to má ohromnou sílu, až do té doby, kdy v podstatě vy máte čtyřnásobně větší level než Pokémon, který ho chytáte a potom ten Pokéball má čtyřnásobnou šanci, že toho Pokémona vůbec chytí. Takže se mi tady docela hodně používal. OK, takže teď, když už máme vyvinutý Venusaur, kam jdeš? Pojď sem. Tak já mám takový pocit, že mám možnost na něj kliknout prázdnou rukou, pravým, a takhle na něj nasednout. Docela dobrá poloha, tyjo, tady na předním listě. A teď, když na něm sedím, bych si možná mohl dát tady ten pohled, tak můžu s ním jezdit. On teda nevyskočí jeden blok, ale já můžu teda skákat za něj. Jeď. Oje. Takže si tady můžu klidně jezdit. A můžu si tady překonávat docela velkou vzdálenost za docela malý čas. Něco jako kůň, takže takhle superově. Nejde to teda se všema Pokémonama, jde to jenom s těma většíma, co vás takhle unesou, jako třeba právě Venusaur nebo Blastoise, až se vyvine, nebo Charizard, který dokonce má takovou schopnost, že na něm můžete i lítat. Takže to jsem jenom... Kam jdeš, Venusaure? To jsem jenom tak chtěl podotknout, že takovýhle možnosti v podstatě na Pokémonech jsou, je to docela zábava si lítat třeba po světě, aniž byste tady museli běhat hromadou lesů nebo procházet nějaký pouště nebo extrémní hills, tak je to úplně nejjednodušší to akorát přeletět a jste tam, kam jste chtěli dorazit docela rychle. Tak dobrá, další věc, o které bych chtěl mluvit, tak je v podstatě spojení Minecraftu a Pokémonu, což jsou v podstatě pixelmoni, že jo? Ale konkrétně, o co mi jde, tak jsou dropy, které máte z mobů. Protože v podstatě, když tady máte Pokémony, tak se vám automaticky nespawnují moby, to si teda můžete zapnout, ale potom by vás zabíjeli třeba v boji, když jenom tak stojíte a nemůžete se bránit, takže jsou defaultně vyplý.
A to v podstatě znamená, že se vám nedropujou žádné věci, které byste normálně dropovali, jako třeba kosti nebo enderperly a takové věci. A to právě se dropuje z Pokémonu, s majinama vylezté trávy. A jednoduchým způsobem, že je porazíte a dostanete nějaké věci, jako třeba snowball, který potom můžete zahodit a on krásně letí, dopadne a je pryč. A takovýmhle způsobem se nahrazují v podstatě všechny dropy, které máte v normálním světě, jako třeba steak, nebo feathery, nebo cokoliv dalšího, kůže a takové věci, tak to vám všechno padá. A je tam pár výjimek, na který bych chtěl tak trochu podotknout, který zastávají další funkce, který normálně máte v Minecraftu. A to je třeba taky Miltank, který ho mám u sebe a u kterého byste určitě uhádli, že schopnost, jakou má Miltank, je ho podojit. Takže já, když na něj takhle kliknu pravým s bucketem, tak dostanu bucket mlíka a můžu si ho takhle, a to je všechno, ok, tak jenom dvakrát. Můžu si ho takhle krásně podojit a zase hodit do počítače a počkat, než mu zase se doplní mlíko. Takže to je takový dobrý zdroj mlíka. A proč já ho vlastně tady dojím? Podobná věc s naší tašce světe. Podobná, jo, jsem doma. Nová výzdoba. A podobná věc v podstatě funguje třeba s kampetrem, který, když ho v uvozovkách podojíte, tak z něj dostanete lávu. To je takový ten velký chodící maník, který je červený a má na hrbu dvě v podstatě sopky, tak to můžete taky podojit a dostanete z ní lávu. A potom jsou tam třeba nějaký pokémony, které můžete ostříhat nůžkama, jako je třeba Fluffy nebo Mareep. Tak to jsou takovýhle pokémony, které zastaví tady ty funkce. Já si teda tady uklidím ty bakety a chtěl bych využít tady ty milk bakety, které tady mám. A přidat si k tomu tři glass bottly a přidat si k tomu ještě tři víty. Tak a vyrobit z toho jednu takovou věc, která se vám určitě bude hodit. Která se jmenuje Potion a vyrábí se po čtyřech, což je úplně krása. A tady ten potion v podstatě k čemu slouží? No, vrátilo mi to ty bakety, super. A k čemu v podstatě tady ten potion slouží? Je, že vám vyhýluje 20 životů na Pokémonu, který v podstatě je zraněný. Nedá se vyhýlovat Pokémon, který už omdlel, ale ty zranění se dají vyhýlovat. A to jak v boji, tak mimo boje. Takže to je docela příhodný. Mimochodem, dobrá výzdoba. Já vím, že jsou to jenom takový okraje, který jsem tady jenom naházel. Listí a vlna, ale vypadá to celkem slušně, dokonce jsem vyhrál na spawnu od Mikuláše stromek, tak jsem si ho sem taky plácnul, takže teď mám takovou vánoční výzdobu jenom, aby to tady vypadalo tak normálně, naházel jsem si tady česky jen tak. Ještě teda budu muset postavit barák, ale zatím celkem v pohodě. Tak jo, takže já teď asi najdu nějakého Pokémona, který bychom si mohli vyzkoušet tady ty poušny, jak v podstatě fungují a ukázat si to. Ok, tohle snad půjde, tak jsem si našel jednoho trenéra, který má nízký levely na spawnu a začínám ho tady docela drtit s Miltangem. A dáme mu tady ještě jeden stomp. Já uvidím, no, další Pokémon ze hry, teď má tam 5 života. Já možná nechám zahrát nějaký útok, zavrčím na něj. Ok, a vidíte, že já jsem zraněný teďko za nějakých 11 životů. A mám možnost tady šáhnout do baťohu a tady použít HPPP Restore. A tady použít Potion a vybrat Pokémona, kterého to chci použít. Můžu to používat i na ty, které nejsou v boji, což je docela dobrý trik, že třeba máte tanka v boji a healujete si ostatní. Takže já takovýmhle způsobem dohealu Pokémona a potom můžu v podstatě dál pokračovat v boji a dát tady Pidgeymu jeden stamp, snad se do něj taky trefím. A nevypadá to tak. Se ten tank docela zabírá, docela pěkně otravný. No tak, tref se. A paráda. Takhle to má vypadat, ještě pojď jednou. Výborně, je ze hry. Co dáme Butterfree? Oje, oje. Byl tak drtí celý tým. Mimochodem, já bych asi neměl healovat Miltanga tady tím způsobem, protože on v podstatě má útok, který se jmenuje Milk Drink a dokáže si vyhealovat půlku života sám o sobě. Neříkám, že to je zrovna nejlepší z útoků na světě, ale a není to zas tak špatný. Určitě by se to dalo hrát. Výborný záběr na strom. No tak, měl tam trebu. A hele, Fluffy, Fluffy. Uje, pojď sem. Pojď sem. No tak, nech se ostříhat. Safra. Kam se teleportuješ? Že by
Že by nešlo ostříhat? Že bych ji mohl zkusit chytit. A třeba tu půjde jenom, když ji mám já chycenu, to ji docela chtěl vyzkoušet. A teď jsem ji zabil, sakra. Fluffy! Dobrá, takže to bychom měli co by ohledně poušnů. A teď bych se ještě chtěl zmínit o takové jedné věci, která je docela podstatná v těch pokémonech a docela je to dobrý trik, který se dá lehce využít k tomu, abyste si vyexpili pokémony. A to v podstatě je vyměňování v boji. A o co konkrétně jde, je, že já teď mám 32 levelového dinosaura, který je docela namakaný, má 220 útoky, takže si dává hromadu pokémonů, než ho oddělají. Ale potom mám třeba pokémona, který má 18. level a který vypadá dost uboze a na zemi se plácá. A jak v podstatě mám z tady toho pokémona nějakým rozumným způsobem, teď na něm stojím. Levitující myčka, výborně. Mimochodem, počkat, co to bylo na mých zádech? Dobrý, ok. Vidím poprý, zajímavý. Takže evidentně mám plášť. A v podstatě tady s tím máte větší problém, i když tady máte strašně plácajícího se Magikarpa, který si myslí, že na to má, tak nakonec v podstatě má jenom jeden útok, který dává zapadé, což není zas tak špatný, ale statově nic moc. A že existuje takový trik, že v podstatě můžete s tím Pokémonem třeba začít zápas. A teďkon já jsem si skoro jistý, že by ho tady ta stará míra rozsekala během pár kol. A proto ho vyměním. A to, že já ho vyměním, znamená, že pořád se účastnil souboje se stármi. Takže je pořád v podstatě započtený do expu, který se budou rozdílovat v okamžiku, kdy tady ten souboj skončí. Takže já když tam pošlu Pedal Dance, tak v podstatě Venusaur tady rozseká 4 pokémony za sebou. To tak vypadá, ale při tom prvním rozsekání Magikarp dostal taky část tady těch expů. Jo. Krabě je tuhej, Seeking je tuhej, Staryu je tuhej. OK. A Magikarp dostává 19. level, Venusaur dostává 30. 34. OK. Tak jo. Takže takovýmhle způsobem v podstatě vy máte možnost vyměnit pokémona do hry, třeba dostane pár damageů, poté ho vyměnit za někoho silnějšího, u koho už nebude takový problém se porvat a uvidí tam Badlands, zase Magikarp dostane nějaký XP za to a Venusaur dostane přiměřeně míň, protože to, kolik dostáváte XP v podstatě záleží na tom, jaký level máte. Takže teďko já mám 19. Magikarpa a 34. Venusaura a v podstatě to je jediný důvod, proč Venusaur dostává míň XP než Magikarp, aby v podstatě se co nejdřív srovnali. Takže takovýmhle způsobem to funguje a takovýmhle způsobem v podstatě můžete vyexpit nízkolevelový pokémony, který jsou dost slabí, anebo ještě nemají třeba nějaký útok, který z nich dělá ty velký zabijáky, který normálně pošlete mezi strachu do souboje a nemáte problém potom s XPím. Tak jo. Takže já asi tady ještě dám jeden zápas, možná, že bychom tam taky mohli roztočit ten Pet Lens, když už tak už. Doražo. Tak, paráda. Dostaneme level na Magikarpa. Jo, 20. super. A Wirbelwind. Snad mě to nevyhodí ze serveru. Sakra. No dobrá, takže to vypadá, že ten útok Wirbelwind je pořád nějaký rozbitý a vyhazujete ze serveru, což mě docela mrzí. Ale v podstatě o co mi šlo, tak je, že nemusíte mít pokémony, které jsou slabý, bojovat jenom se slabýma pokémonama, ale můžete to takhle obejít a nalevelovat i normálním způsobem. A potom v okamžiku, kdy máte dostatečně velký level, tak se vám samozřejmě pokémon může vyvinout, jako třeba tady ten Magikarp. A už z něj potom nebude tak slabý pokémon, který se jenom plácá ve vodě a poskakuje skoro jako půlmrtvá ryba tady, ale začne se natahovat. A vyvine se na Gyarados-e. Vyvíjí se znova. Necháme ho, já mám takový pocit, že to je buglý. Uvidíme, jestli to začne něco dělat. Jo, nenechá mě to nic dělat. Já jsem si naprosto jistý, že Gyarados nemá druhý vývoj. Takže to asi, jo, to vypadá jenom jako bug. OK. Tak dobrá, tak to bychom měli. Takže mám dalšího docela superovýho pokémona.
Gyarados. Mimochodem, na Gyarados-ovi se dá taky jezdit. Oje, i když mám nohy v puse. Jedem, jedem, no tak. Já možná, že by to bylo lepší jezdit ve vodě. Jo, tohle není zrovna to pravý ořechový. Tak jo, takže to bychom měli tak nějak probraný tady to. A já se asi teď portnu domů, nebo uvidím, co bychom mohli ještě udělat. Tak dobrá, takže jsem nad tím chvíli přemýšlel a nakonec mám takové pocit, že bychom mohli vyvinout Charmadra. Potřebujeme teda na něj 36. level, aby se vyvinul po druhý. Protože nejdřív se vyvine na Charmelona, až potom na Charizarda. A to chci z toho důvodu, abych ukázal aspoň, že se dá i lítat na Pokémonech. Takže já se asi tady pustím do Vesničana, který mimochodem je nastavený tak, že má Pokémony na takovém levelu, že mají o 5 levelů vyšší level než Pokémon s nejvyšším levelem, co mám já. Doufám, že to je jasný. Tak jo, takže já teď asi tady chvíli budu fightit a zkoušet tady vyvinout svýho Charmadra. Co to? Charmadr se vyvíjí? Oho, zastavíme to? Asi ne. Oje, už se natahuje. Už bobtná. Oje, zvětšuje se. Už je velký jako já. A hned se smrsknu. Ok, jo, Charmeleon. Oje, Firefang. To rozhodně chci za Growl. Tak. Flame Burst. To je rozhodně lepší než Ember. Oje, oje. A je to tady. Paráda. Poslední evoluce pro tady tu epizodu, to tak vidím. Tak jo, tak to ukáž. Oje. Luxusně se natahuje. Mhm. Ouuu. Haha. Celkem malý Charizard. Ouuu, Vinketek. Si rozhodně dá místo skrče. Díky. Tak, teď to akorát pohýlovat. A to má takový pocit, že by mohlo být pro tady ten díl všechno. A tady ten healer je busy. Jsme si tady krásně ukázali v podstatě, co se všechno dá s Pokémonama dělat, kromě toho, že s nima můžete bojovat. Tak je tam hromada dalších věcí, jako třeba dojít, stříhat, nebo nebo lítat na Charizardu. Uji, uji. No tak, snaž se. Makej. Já vím, že seš teďko vyvinul, ale zhůru, zhůru. Oje, paráda. Hohoho. Ho, ho. Pojďme k tamhle tomu stromu. Jelej. Nahoru. Jo, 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 o, no, no, dobrý, ok, on se to ještě naučí. Takže to bude ode mě všechno, takže děkuji, že jste se podívali na moji epizodu a naschánou.